svému asistentovi Martinovi. Pošli bráku. Tak co lovec na to? Je šťastný? Ano, lovec je šťastný. Tak to je dobře. Jako blecha přepsali jsme body a teď ještě tu 20 tuníků, aby jsme se tady mohli pořádně s tebou opít. To se ještě ukázal. Asi kapr. Asi kapr. Tak je, u tebe. No, tady na té hraně málo. Tam jsem viděl jako, že...